Tak, čí to byl nápad, skočit si z letadla? Jejich kamarádů a kamarádů? Vážně? Já hele, to vím hodinu. To jsou oni? Ano. Máte dobré nápady, zůstaňte u toho, jasný? Super nápady. Letadle musí letět let, předpokládám. Ne, jo, letadle má letadle, jo. Teď s něho vyskočíme. Z jaké to bude výšky? Nevím, 3,5 asi. 4 kilometry. Rychlost volného pádu. Jako šuter, přesně. 200 km za hodinu. Podívám se. Jezdím ani autem, že ne? Jaký máš padák? Nemá žáden. Co je? Budeš se držet rádka? Jo, ano, super. Tak jdeme na to. S tím autem to nemusí říkat, tady nikdo z dopraváků není. Ahoj. Tak víte na zemi paragále. Ahoj, líbilo? Já nevím. Můžeš stát? Ještě adrenalin, co? Gratuluju. Děkuju. Jo. To se potřebovalo. Paráda.
Tak pojď za rodinkou, pojď. Jaká si teda rodinka? Tam nemohla být zima, když jsme byli blíže ke sluníčku, že jo? Tak, Julko, první daj mi. Skonečně na zemi. Já nevím, dej mi chvíličku. Počula. Tady jsme ti, Julko. Tak pojďme, udělejme společnou fotečku ještě. Pojďme tady dohromady všichni. A jest mama. No, pojďme. Děti. Pojďte, honem. Pojď. Paráda. Tam máte se, že mi to zajímá.